Já vás zdravím, milí přátelé, z téhleté nádherné krásy, hele. Já jsem kousek tady v Praze za barákem v Prokopském údolí. A chtěla bych vás pozvat tady odsud, protože jsem úplně nadšená a úplně nabitá tou třpitivou září všude kolem. A chtěla bych vás pozvat na svoje akce. Veškerý potřebný popis budete mít v popisku pod videem, v textu pod videem. Ale aspoň ve stručnosti, ať víte, co vás čeká, pokud nemáte čas prostor číst a jenom to posloucháte. Takže každopádně v pondělí 19. ledna, to už je jakoby příští pondělí, nás čeká téta masterclass na téma vyvázáním k napojení, velmi silné, od 7:30 a bude to Zoom online. Potom máme na konci ledna 24. až 25. pro absolventy téty jedničky, dvojky, tak máme 3. Hluboké kopání, na to zvu všechny, i kdybyste byli absolventi kurzů téty u jiných lektorů a chcete si ji udělat, můžete u mě. Máme tam super partu skvělých žen a asistentek a vedu to já. Bývá to opravdu nádherný, to osobně v Praze. Potom máme konečně jsem se zase rozhoupala udělat vlastně souznění po nějaké době oddechu. Souznění neboli večerní zpívání, znění pro kohokoliv, koho to zavolá. Koho zavolá jakýsi ponor vnitřní do vašeho vnitřního prostoru. A já i pomocí téty necháváme uklidit, takzvaně uklidit náš vnitřní prostor od všech únavy, bolesti, rezonance hlasu, krásně k tomuhle pomáhá. Takže moc vás zvu taky osobně v Praze od 6:30 do 9 cirka. Praha, Bílá hora, všechny moje akce se prozatím v tuto chvíli konají na Bílé hoře v Praze. A potom máme 7.2. to zvu všechny tétaře, kteří prošli jakýmkoliv kurzem, ať už u mě nebo kdekoliv i jinde. A to máme takzvanou pratetu, neboli praktickou tetu, téta v praxi. A budeme prostě trénovat. Všechno, co jsme se naučili a učili a tam prostě budeme vesele trénovat. Taky se budeme setkávat, budeme dobře jíst, budeme se smát, můžeme i zpívat. Večer si asi zatančíme nebo si pustíme nějaký super film, to si tě záleží, takže se určitě hlaste. Zatím jsou místa, dá se i přespat. Potom 27. až 28. to znamená úplný konec února, je Téta 4. Vy a stvořitel se jmenuje tento kurz a je to pro absolventy jedničky, dvojky a trojky. Tétařský a zase, ať už moji studenti, anebo u kohokoliv, kde jste absolvovali a chcete si udělat 4, nebo i zopakovat 4. To platí u té 3 na konci ledna taky. A když si zopakujete, máme tam příznivou velkou slevu, takže se můžete jenom ozvat ke mně na mail, který bude v popisku pod videem. Tak, mrznou mi ruce, ale ještě to dojedu. Máme ještě 20. až 22.3. přímo na rovnodennost bude Téta 1. A na tu se extra těším, protože tam zase nabíráme nové bytosti do našeho téta společenství, do naší téta rodiny, protože opravdu vzniká téta rodina a miluju to setkávání i na dalších pokračujících kurzech nebo na nějakých právě těch soustředěních, jako máme právě pratetu. Takže jste srdečně zváni, místa jsou, je to dost daleko, takže můžete se krásně hlásit. A ještě ukážu, jak je to tady nádherný prokopák, prostě tady mám potůček, boží. Už mi mrznou ruce. A jenom aktivuju znova výuku vědomé práce hlasem individuály. Taky v Praze bude, mám to už na webu v rozvrhách, na webu hlasdokořán.cz a taky individuálky téty, terapie, ale ty nemám pro veřejnost, ale pouze pro absolventy jakéhokoliv kurzu téta, to znamená od jedniček a dál. Tak se mějte nádherně, já vás zdravím, už musím končit, protože mám zmrzlé prstíčky a jdu se projít. Bože, tady je nádherně. Tak věřím, že i vám se podařilo nebo podaří ještě vyrazit ven a fakt se poválet ve sněhu. Já udělám cestou pár andílků. Ve sněhu mávám rukama, nohama a sázím anděly po cestě pro všechny, kteří jsou stejně praštěný jako já, nebo veselí. Mějte se nádherně. Mon Ákera se s váma loučí a můj web je hlasdokořán.cz, můj mail je hlasdokořán, bez diakritiky hlasdokořán@seznam.cz. Pak mám YouTube kanál a to je papírek. A to je taky Hlasdokořán, takže můžete se pokochat a mějte se nádherně, jinak běžte saňkovat a brusit. Čau.